Tak, Lucka nám Pojď. Pojď. Dotahuj si od začátku. Dušan se tady stěžuje, že bez zátěže ji nemůže dohnat. Krásně jde, Co nádhera, svědčí o kvalitách Lucky. Pěkně, pojď. Pomaluješ, ale. Pojď, jedeš. Klepaj si z boku. Ne, takhle si klepaj a pojď, motaj. Motaj. Už to motáš. Dobré, pojď. To ti vyjde. Ta Pojď. pravá se mi zdá širší. A pojď hammerbox. Je možné, že v tuto chvíli celý závodu vede. Pojď, udržuj tempo. Pojď. Tak, další závodnice, která Pojď, 3krát. Pojď jednou, 2krát, 3krát a pojď. Pojď. Dýchaj přitom a pojď. A pojď, jdeme dolů. Paráda. Perfekt. Pojď. To je ono, udržuj si tempo, pojď. Natáhni nohy. Pojď. Pojď do čáru, pěkně. Pojď a jdeme dolů. A běž dolů. Dýchaj, jenom natahuj nohy. Natahuj dolů nohy. Tak, přesně. Pojď. Můžeš i za kšandy. A pojď, tahaj. Pojď, on ti to podrží. Tahaj, stejné tempo, udržuj, dělaj kroky. Pojď, dýchaj, zhluboka, pořádně. Toč. Trošku navrch. Dobré, ale rovně. Pojď. Tahej, pojď. Běž rovně. Pojď, to je ono, pojď. Tak. Ještě, pojď, zaber, pojď ještě. Pojď, ještě kusek. Dobrý, pojď. Pojď, natahuj nohy. A rychlou kůži. Tak, drž nohy. Pojď. Máš schodu, pojď. Pojď. Natahuj jenom nohy. Natahuj nohy. Pojď, natahuj. Pojď tady, tak. Paráda, máš 2-3 minuty, pojď. Parádně, pojď. Pojď. Máme tady průběžný čas nebo mezičas 2:55. Běž. A jdeme, co druhý? Co druhý? To je ono, stejné tempo, pojď. Nádhera, tlač to. Už jsme v polovině prvního patra. Šláp, to je ono, paráda, jde stejně dobře. Pojď. Zkus to, co druhý ještě. Už budeš v prvním patře, pojď. Ještě jednu točku. To je ono. Připni se. Tady. Ty musíš sama. Měl jsi dát dopředu. Tak. A tahej. Nedívaj se dolů a tahej jenom. Paráda, Tahej, to je ono. Tak, no. Perfekt. Pojď, tahej. Pojď, to je poslední disciplína, pojď. Dlouhé ruce, Tahej. Tahej. Dobře to děláš. Paráda, pojď. Pojď, tahej. Neodpočívaj, tahej. To je ono. Před do bedny hoď. A už Pojď hore. Budeš to lepší. Pojď. Pojď, to je kousek. Máš 2 točky jenom. Co druhý, pojď. Teď dej do toho, co tam máš ještě. Pojď. Dej. Ještě kousek. Výborně. Paráda. Paráda. Ahoj, to nemáš daleko. Pojď do chladku, no, se trošku. 28:36, takže to je bezmála 32 sekund lepší čas než závodnice první.